dovolte, abych pozval naše první hosty, kterými jsou Bára Hrzanová a Bára Hrzánová a Antonín Holub. Báru Hrzánovou vám jistě nemusím představovat, kdybyste náhodou chtěli, tak je to významná česká herečka, ale i zpěvačka. A Antonín Holub je syn Báry Hrzánové, který je počatý s partnerem Báry Hrzánové, hercem Holubem. Což je dokonce manžel, to je můj. Dokonce i manželem. No, čili byste to dotáhli do kompletu. Ano. Ještě přede mnou. Ještě, ano, tak ano. To je ještě jako počestná ano. Cesta starých zvyků. Slušný ale hodin. Maminka tady měla narozeniny nedávno, kulatý jubileum, k čemu bych jí rád pogratuloval. Takže Báro, prosím, to je tady děkuju. Od nás všechno. Nejlepší. Bára má narosky, já mám dort. A tohle mají rádi kameramani, vidíš mě? Oni vždycky dej ten dort někam. Ne, my oslavujeme tady. No. Takže ten je taky váš, Báro. Již děkuju. No, nechcete si zakrojit? Asi ne zatím. Ne, teď ne. No a kdy? To bys... Jako já bych byl rád u toho. Honzo, můj dědeček říkal, že v tuhle hodinu do večera zbývá ještě hezkých pár dní. Jo, říkal, do večera zbývá ještě hezky, no tak to, ale patří to vám. Kdybyste chtěli, no já tady mám talířky, kompletní výbavu, takže byste to mohli hned udělat. Chceš to nakrojit, mámo? Ne, já bych, mě by to zdržovalo myslí, od konverzace. Ne. Ale ne, vy chcete, ne, ale... Ne, nechci, já si to vezmu domů. My pro vás taky máme dárek, jo? Protože my jsme mamince právě k narozeninám vydali album, který si přála. Aha. A teďka jsme včera to šli vyzvednout. Aha, a tak to je, jmenuje se to 100 let s Bárou Hrzánovou, ano. Protože no tak má kulaté narozeniny. Tak to je, přátelé. A 40 let funguje kapela a křtíme ho 23. A to je ta kapela, jsem si to napsal Kondurango. Ano. Jak to a víte, vzniklo? Co ono, totiž ještě to řeknu, protože ono, nestihli jsme dvojvinyl, který vyjde, za chviličku vyjde teda, protože já jsem si přála k těm narozeninám mít vinyl, jako má Hanka, Helenka i Kája, a kluci mi to splnili. Takže ten dvojvinyl opravdu vyjde, tohle to je jenom předvoj. Musím říct, že tam je krásná plastika a vůbec celou grafiku dělal báječně náš kamarád Ricardo Hojnev, což je náš kamarád, scénograf, brazilský žid a sklář. Aha. Ježišmarja, ten toho má chuda. Má to hodně. A ono je to ještě víc, ale no. Tak jako to myslím, že... Ale já uvažuji, že bych udělal vinyl s mluveným slovem. To, že všichni vydávají vinily, já jsem od toho odříznutý, protože jsem nemuzikální, ale že bych tam třeba natočil nějaký vzpomínky audio jenom. No jo. To by mohlo jít. Neváhejte, Honzo. No, protože vinily letěj, to je jako Nobel. Ne, no, ale co mě zaujalo, tak tady mladý pán studoval herectví ve Francii, že jo? Ano. Takže to zkoušel v Česku, tady to tak jako neviděli s váma. Ne, nechtěli mě tady a v Paříži nechtěli. Ho? A tam jste to vystudoval, což je zajímavý si myslím, protože vy vlastně jste hrál tam a teď hrajete i tady. Teďka poprvé hraju vlastně dobře rozehrané partii. Jo. Máme premiéru letní na letní scéně Prima Hvězdné léto. Divadle Kalich, jo. Divadle Kalich, ale otevíráme právě letní scénu. To moc pozdravujte to divadlo. Rádi vyřídíme. To je dobrý divadlo. No takže, ale vy začínáte teď v Česku hrát, to je vlastně teďka novinka. Teďka jo, ale včera jsem ještě hrál muzikál v Paříži. Jo. Včera a převčírem jsem hrál taky a převčírem jsem měl Dernieru, Šumaře na střeše, včera jsem hrál Hedwig and the Angry Inch. A vy jste byl včera v Paříži? Ano. A dneska ráno jsem... Tak rychle dostal? No,
Přijel jsem přes Milán, jsem letěl. Ačkoliv to je rychlejší než po Praze asi. No. Sedm ráno jsem měl letadlo, ve tři ráno jsem vstával, jsem přijel ve dvě domů po muzikálu, ve tři ráno jsem vstál, abych měl letadlo v sedm ráno a jenom kvůli vám jsem přijel takhle. A zítra jsem ráno zase letěl. Já jsem kvůli vám jsem měl přes A mě, když to ukázalo, dneska jsem potřeboval něco vyřídit, kudy mám je, tak já myslel, že jsem tam omylem kliknul chalupu. Říkám, ne, já chci jenom do Strašnic a on pojedeš takhle. A to jedete po tom okruhu, jako půl hodiny, furt jedete kolem města, do kterého jste chtěl do centra, ale ona, on zítra je státní svátek, čili v Česku je evakuace. Tak možná ta navigace to vzala přes tu chalupu takhle rovnou. Ne, no to je něco příšerného. No ale tak to musí být zajímavý. Tak zase ještě nemáte takovou praxi tady, abyste to porovnával, ale nějaký postřeh určitě máte, ne? Z hlediska té profese, myslím, třeba ve Francii a v Česku. No je to strašně zajímavý a strašně bohatý a strašně mě to baví takhle přejíždět a žít takový dvojí život vlastně mezi těma dvouma světama. A je tam nějaký velký rozdíl? Nebo... Velký rozdíl ne, protože je to furt malej cirkus, stejný divadlo, tam je to taky malej rybníček, i když ve větším než tady, ale tak je to takový podobný. Je to podobný. No ne, já myslím, jestli jsou nějaký jiný zvyky úplně, než jsou v Česku. No třeba říká se místo zlom vás, tak se říká merd, což znamená hovno. Hovno. A to si říká, protože když hráli na dvoře královským, tak když si řekli hovno, tak to znamenalo, že tam bylo hodně lidí, protože ty koňský hovna, jak tam padaly, když jeli, takže si říkali hovno, ať tam je hodně lidí. Jo, jo, to byl symbol, že byla dobrá návštěvnost. Že ano. Tak proto si říkají hovno. A tím, co v Česku by to mohlo znamenat, že se na to lidi vysrali. No. No, ale my se radši říkáme zlom vás. Takhle my máme, je to definitivní. Máme zlom vás a na to se říká četěvé. My jsme takový přejistý národ, že? Ale jsme docela přejistý. Kolegovi řeknete zlom vás? No tak je to takový český. No. My jsme trošku tvrdší, no. Máme hodně testosteronu. To se tady šíří. No na druhou stranu, tak vy jste komplet herecká rodina. A vy jste hráli už něco úplně všichni, že jo? My máme právě to, co vás zveme na tu, dobře rozhranou partii, což vymyslela Lída Engelová, naše kamarádka a už rodinná přítelkyně a naše nejdůvěryhodnější divadelní režisérka. Tak vymyslela, že by chtěla Toníka taky s náma. Tak jsem říkala hurá, protože jsem si byla vědoma toho, že jestli se má Tonda naučit hrát i česky, anebo vůbec, tak nejlepší škola je drsná škola Lídy Engelové, protože je opravdu drsná ta škola. A Tonda prošel, a takže hrajeme dohromady rodina, když pán Bůh dá, a Tonda zrovna nehraje Revoluci nebo Šumaři na střeše nebo Hedviku v Paříži, tak hraje s námi právě v divadle Kalich dobře rozehranou partii a vlastně tam hraje syna svého opravdického tatínka, takže to je tak jako za odměnu. No ono to je i vidět, že dokonce i něco s dědečka má. Že jo? No to hodně, no. No, z dědečka Hrzána, myslím. To hodně, no tak no. Já jsem tak pochopila. Ne, tak já tím chci dát najevo, že to vidím, jo. No, že jsem jako všímavý. Já vás vůbec nepocenil. No, ale na druhou stranu je to, myslím, tady moc není takových mladých lidí, nebo vůbec herců, co hrajou ve Francii tady. Já nevím. No, nevím, oni nevím. No. Tím ne, a oni, když tak taky některý jako dělali nějaký anglosaský školy nebo něco takového, ale francouzský. A vy jste chodili i na francouzský liceum tady? Já jsem chodil tady na francouzský liceum a vlastně jsem uměl víc francouzsky než anglicky, tak jsem se rozhodl to. No to chápu, no. Jo. Když mě tady ona ta francouzština je krásná, jako. Je, ale je těžká. A řekněte mi něco hodně těžkého francouzského. Ne jugez pas, sinon vous serez jugé. Du jugement dont vous jugez, on vous jugera en retour. A to je z Bible. Musím vás, to bylo něco o žužu, jako. No, tak něco. Ne, co to bylo tohle? To je nesuďte, nebo budete souzení, tím souzením, který jste, budete souzení nazpět. Nazpět, jo. Já jsem hrál taky Ježíše Krista v jednom představení. A tak jste hrál Krista, jo? Ano. Ve škole. To viděl, že ty Francouzi ještě jsou volnomyšlenkáři. Ano. Ano. Já jsem to viděla. Jo? Ano. No tak vy jste musela být pyšná, Mároč, jste jela na premiéru. Jo, no to chápu, no. Ale se to nestydím. Ne, to chápu, no, proč byste se stydila, ježišmarja. No, to je krásný, když se dítě povede, když se to stane, že jo. Ale
Ne, tak tohle to s tou francouzštinou, protože pro mě francouzština v představě je tak těžká, že ještě v ní hrát, to znamená, aby to bylo akceptovatelné na jevišti, mně přijde jako docela husarský kousek. Teda. No, jakože mám přízvuk, stále jsem se ho nezbavil, ale no to je to já, taková můj takový jakože mark, že vlastně je to zajímavý něčím. Jo. Ne to, no, tak to ono se asi nelze toho zbavit. A prosím vás, co ty pověsti o těch Pařížanech a Venkovanech, co byste tak na to, jak dlouho byste tam Sedm let už tam jsem. Tak vy znáte Francouze jak svý boty, ne? No vlastně, jak jsem v tom malém divadelním rybníčku, tak taky míň. Je to taky jakože jiná... No dobře, no ale... Tak, no tak znáte to dost. A Venkovaní a Pařížani, co? Ne, jak se vždycky říká, že oni jsou nadutý a zbytek je nezajímá. Tak ono to je stejný jako v Praze. Jo. Praha, Venkov a vlastně Praha, Paříž. Praha a jsou si blízký. A vlastně podle mě všechno. To je taky to, na co Brno žárlí, no. Jak vy to máte rozvržený? Budete hrát tady i ve Francii, ale to třeba nepůjde pak, ne? Když bude tady hodně zatím, práce. No teďka trošku už si šáhám na dno, protože už furt stávám ve 3 ráno a furt přijíždím takhle sem tam a je to a jak je to přijíždíte? Náročný. Přelítáváte nebo přijíždíte? Většinou jo, ale občas jsem přijížděl autobusem, je to 13 hodin, tak je to náročnější. No tak to bych hleda jel na rozlučku. No. A musel by to být někdo důležitý, jako. A to letadlo, ono to hnusně skáče na tu, směrem na tu Paříž. Tam jsou nějaký ty větry. Ono to aspoň tak jako, že ukolíbá hezky. No já o tom nestojím, jako takový, ale je pravda, že ta cesta není dlouhá, ale vždycky je to jako takový, no ale to je strašně únavný a hlavně ty letiště a tohle všechno, tak... Já jsem dneska letěl přes Miláno, protože jsem nenašel rovnou, abych tady byl včas, tak jsem letěl z Paříže v 7 rána do Milána a z Milána jsem tady byl ve 12 a pak jsem běžel rovnou sem na zvukovku, abych no a to je fantastický úspěch, že jste vůbec dorazil. No, já jsem si taky, když už tady budu, tak to no, bude dobrý. No, tak je vyhráno. Ne, protože dneska člověk neví, co cestou potká, že? Ale Honzo, to je strašně krásný svět, ne? Jako mě, a v tomhle ohledu ano. Představa, že je mi 26, ale jako můžu letět jako z Paříže přes Miláno, přes Milán teda do Prahy. Nebo to... Já jsem mohla maximálně do NDR a to ještě jako možná teda jako no. Nebo tom není pochyb a do NDR, jo? No já tam nejezdila jako. Já jsem neměla žádnou jako k tomu afinitu, k tomu NDR, ale jako tam by mě asi pustili. Přítel, já teda bych tady mladýmu Antonínovi vysvětlil, já jsem hrál v Německu německy. Fakt. V NDR. Fakt. Jako pionýr takovou scénku. Trvala asi 5 minut a pak ona psali nějaký noviny, jaký jsme dobrý čeští pionýři. Fakt. No tak já byl jako pionýr v NHL. V podstatě. A tak jako vy jste výborný herec. Jako to ježišmarja. Já patřil k elitním pionýrům. Mě když si půjčovali, tak na mě dávali zápůjční list. A byl jste i na Artěku? Na Artěku ne, zase. Ne, tam byli jiní. No já často na Hradě. Já, to vždycky, já byl ústřední pionýrský soubor, měli logo jako NHL tady. Ano. Vždycky říkali, uhněte, jde UPS. A to jsme šli my a trubači a tohleto. A... Vy jste byl ten líbací chlapeček? Ne, to ne. Ne. Já bych ho vyděsil. Já byl tam... Já tam hrál negativní role, ale jako v takovémhle extravagantním. Já hrál pionýra, co se jako mu nedaří být pionýrem. Aha. No jako v životě, pak jsem... Diverzant takový. Takovej, že je jen tak, takže je šátkovaný. Aj, ale povedlo se mu no, ne, tak já jsem byl takovej, jak si hrál jsem v Německu německy. Tak daleko jsem to tam hráli, to byl pionýrský dům, že jo, dramatický kroužek. No. Die Ziege hat einen Zicklein. Das Zicklein ist klein und schön. Die Ziege sagt... Ale tak mě pokazíte i tu moji jedinou.